advertíku. Už si nám poveroz a je na čase, aby se z tebe stal pořádný čert. Aby si nám nějakou tu duši do pekla přivedl. Nemůžu tady pořád zatápět jenom já. Já vím, maminko, a neříkej mi pořád Bertíku, když už jsem velký čert. Dobrá, dobrá, ale zítra vyrazíš na zem. Už zítra? Ale mami, mě se ještě nechce, nech mě spát. Nedá se nic dělat, zítra vyrazíš a přineseš mi duši upsanou na tento papír. A ne, aby to byl nějaký ňouma, musí to být duše pořádného hříšníka, aby nám tady dlouho topil.